jsem ze školy Tonkil z Budějic, jsem Adéla a na Songkal Open jsme přijeli proto, abychom si tady pořádně zazávodili. Líbí se mi tady, že se tady každý zazávodí, že je tady systém každý s každým, takže závody opravdu není nouze a že je to tady takový menší a že je tady skvělý kolektiv a hezky se tady pobavíme vždycky.